vás vítám u minečtení, tady je Rajni Pranapati, vítám všechny stále odběratele i nové odběratele. A minečtení je pořad, ve kterém se podíváme na záležitost, o které se chcete v tuto chvíli rozhodnout. Možná prožíváte mučivou volbu A nebo B, nebo nějakou složitou situaci, kdy nevíte, kterou z cest, které se vám nabízí, zvolit. A mně chodí pro dnešní den mrknout se na 5 variant, 5 věcí, které vás nějakým způsobem ovlivňují v té záležitosti, kterou řešíte, ať si ji uvědomujete nebo ne. Takže 5 nějakých vlivů na vaše rozhodování. Tak, podíváme se na to. Že cítím, že tam je určité napětí mezi těmi kartami, tak čekám, až se to srovná. Já myslím, že už je to dobrý. Tak, podíváme se na to. Každý den je plný zázraků. Tahle karta mi říká, že potřebuji uvěřit, že každý den je plný zázraků ve smyslu i plných zázračných řešení mé situace. Že v momentě, kdy se ráno probudím a vidím tu věc jako beznadějnou, jako zapeklitou, tak pak není prostor pro to, aby přišel ten zázrak, který mi pomůže v té záležitosti. Že tam budu mít zajetou, těžkou smyčku, nějakou myšlenkovou smyčku, která mi neumožní se v té věci pohnout dál. Je to vlastně malá důvěra. Malá důvěra v to, že mi vesmír pomůže. Takže potřebuji vědět, že každý den je plný zázraků. A i mi tam chodí, že byť je naše situace složitá a řešíme ji od rána do večera, tak se máme otevřít i zázrakům ve smyslu vděčnosti za přítomný okamžik, že moji duši může v době krize nasytit západ slunce. Moji duši může v době zoufalství nasytit to, že vidím slunce za mraky, za mlhou, že vidím něco, co je rovno pro mě zázraku. Tedy soustředím svoji pozornost na to dobré, ne na to, že je zima a je mlha. Tyjo, zase je zamračeno. No to je teda den. A to se můžu vyprdnout už rovnou. Budu zmoklej dřív, než dojdu do práce. Pak tam budu mrznout celý den venku. A ještě prostě u toho promoknu. To bude zase den. Že vlastně potřebujete tuhle energii, já jsem to teď zveličil. Ale potřebujete ji vlastně přetransformovat. Neříkám popírat. A vlastně z toho, co jsem teď tady zaskuhral, postěžoval se, bych si vyvodil potřebu udělat něco jinak, jak se oblíknout, jinak se zařídit, jinak to udělat, abych se cítil dobře, udělat proto co nejvíc a pak ten den vzít jako nějaký den možností. Je možný, že ten den mi přinese překvapení v podobě horkého čaje, který mi přinese sekretářka z kanclu na studený vzduch. Je možný,
že mi někdo přinese oběd, na který jsem ani nepomyslel, že bych mohl mít ten den. Protože každý den je plný zázraků. Ale v momentě, kdy tam půjdete tu starou energii, tu, kterou jsem řekl, tak to se neotevře. To se tam prostě ani nestane. Jsem šťastný a vděčný za všechny zázraky ve svém životě. Což znamená, že potřebuji cítit tu vděčnost za to, že se to i děje. No jo, tak jednou mi přinesla kafe. A co, mám se z toho zbláznit? To není moc velká vděčnost, že ne? Takže jsem šťastný a vděčný. Je, díky, to je od tebe, milý. Ty jsi do toho dala cukr, no já čaj s cukrem nepiju. Je, díky, to je milý, že jsi na mě vzpomněla. A svůj komentář nechám stranou. Jsem vděčný za to, že mám čaj, i když oslazený, a jsem v tuhle chvíli potěšený, že na mě někdo myslí, že se o mě někdo stará. A možná příště se pak sama ta osoba zeptá, a sladíš vůbec? A ty řekneš, ne, ale to nevadí, díky, že jsi na mě vzpomněla. Bude to jiná energie, než když jí vy nadáte za to, že vám přinešla oslazený čaj, že to neví. Tak to vám už potom další nepřinese, že jo? Takže je v tom i trošku takové diplomacie, protože jsem šťastný a vděčný, vytváří láskyplnější vztahy, přirozeně. A ta diplomacie je pak přirozený efekt toho. Člověk nepotřebuje být ostrý na někoho jiného. Jsem v duševním rovnováze a v naprostém souladu se sebou samým i s druhými. A to je to, co vlastně říkám, že vás to přivede k té pohodě vnitřní. A vy budete přirozeně s těmi lidmi komunikovat z té pozice duševní rovnováhy. Jsem šťastný a vděčný. Ono je docela dost těžké samozřejmě to přinést do praxe, zvlášť když jsme v téhle těžké energii. Já to znám. To jako, že vám to tady vyprávím, neznamená, že jsem si tím neprošel. Mně pomáhá sledovat příběhy i druhých lidí. A sledovat vděčnost druhých lidí. A to mi pomáhá se do ní dostat taky. Ano, viděl jsem ve svém životě vděční lidi. Cítil jsem, že jsou skutečně vděční a pokorní. A o to víc jsem se snažil do té pokory jít. Protože to je samozřejmě taky akt naší vůle. Jít do tohoto stavu. To se neděje vyloženě samo od sebe. To je naše volba. Celé své nitro otevírám lásce. A to je ta volba, kterou já vlastně konám. Aby mohla přijít vděčnost do mého života, tak se musím otevřít lásce. Jak chcete cítit vděčnost, když někoho nenávidíte? Když na někoho máte pivku? Když s někým bojujete? Jak chcete cítit vděčnost v téhle energii, která s tím nemá vůbec nic společného? Takže je to hodně i o té pokoře, kterou vy vlastně máte zaujmout. Něco jako zaujmout svoje místo ve svém životě, přijmout to místo teď, jaké je, bez výhrad a jednat v souladu se svým vyšším já, se svým nejvyšším zájmem k sobě samému a celé to protchnout láskou. Díky za tuhle zkušenost, díky za to, co teď právě prožívám. Jsem v rezonanci se štěstím. Takže jsem v rezonanci se štěstím je to, čeho potřebujete dosáhnout vlastně na úrovni svého bytí. Ne s neštěstím, ne s tragédiemi. Ano, můžete být dočasně chvilku pohlceni svojí těžkou situací, jo. Taky mě teď o víkendu prdnul vodovodní kohoutek, doma stříkala mi voda všude a než jsem to zastavil, tak jsem měl pěknou polízanici. Ale není to, že bych to viděl jako teď tu katastrofu.
Díky za to, že jsem mohl taky rozdělat kuchyňskou linku, mrknout se, co je pod ní. Našel jsem tam pár věcí po původním majiteli, pěkně jsem to všechno vyčistil. Jo, budu mít nový kohoutek, jo. Teď jsem pár dní bez vody, jo. Ale je to dobrá zkušenost, no ne? A na druhou stranu, kdyby tohle mělo být, řekněme, měřítkem, jestli jsem šťastný nebo nešťastný, tak na čem by mé štěstí potom bylo závislé? Jako na tom, jestli mi prdne doma voda nebo ne? Jo, je to smutný, trochu to zabolí, ale není to, že by to ničilo mé osobní štěstí. Vy se pak rozhodujete vlastně, jestli si to celé ještě přitížíte, že u toho budete nadávat a budete v té těžké energii. No to jsem teda zrovna teď nepotřeboval, aby mě prdnul ten kohoutek. A nebo to vezmete, tyjo, rychle musím zastavit vodu, tak vytřít, super, díky. Je to jiný postoj. Minimálně se u toho méně člověk vyčerpá. Tak to byl jen takový příklad, teď z praxe mi chodí, jo? Ale samozřejmě vaše situace může být složitější, komplikovanější, může se týkat rozličných věcí, nicméně tady máte klíč, jak k tomu přistoupit. Tak jo, budu se těšit příště, mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlene, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Ceralová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mózešová, Libušan, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Zimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.